Zdravíčko, máme tady konečně první skutečné hrací video z Minecraftu, vysvětlovací hrací. Takže začneme hra jednoho hráče, vytvoříme nový svět. Nazvem si ho YouTube. A všechno necháme tak, jak je. Pokud vás to zajímá, tak to vypadá takhle. Podvádění vypnuto. Aby se hodilo na fotbal, hokej a další sporty. Náhodné stavby zapnuto, bonusová truhla, blablabla. OK. Nevím, jestli jsem to říkal v nultém díle, ale Minecraft vytvoří při každém, pokaždé, když dáte vytvořit nový svět a tady nezadáte žádné číslo, což si později ještě vysvětlíme, tak vytvoří zcela náhodný svět. Takže ani já, ani vy nevíme, co tam bude. Nemohl jsem si to předem nacvičit, nemohl jsem se podívat, kde jsou hory, řeky. Možná se objevím na poušti, možná se objevím v pralese. Možností je neurekom. Takže pojďme na to. Tak. Svět vzniká. O, nahrávej krajinu. Pink. Tak. To, co vidíte, to jsou olihně. Squid. Ve vodě. Ti jsou hodní, ti nám nic nedělají. Zatím se ještě pořád ta krajina kreslí, jak vidíte, tam pod vodou a podobně. Takže já ještě chvíli počkám, dám počítači čas, aby si to v klidu všecko dopočítal. To je při tom prvotním spuštění se to takhle chová. Protože jinak to bude trošku trhané, ještě když bych teď hned se vydal někam. No ale jak se tak rozhlížím. Tak jsem na malinkatém ostrůvku. Což je docela extrémní situace, to se mi ještě nestalo, že bych se objevil na ostrůvku, i když samozřejmě je to možné, jak vidíme. Tak to je sranda. To je docela... Přemýšlím, jestli to zruším a budu hrát na nějakém typičtějším světě, protože tohle není moc typický svět. Například tu nejsou stromy, které bychom potřebovali. Ale... OK, zkusím přijmout výzvu a hrát tady na ostrůvcích. Takže nejprve si musíme vysvětlit určité věci. Tady stoupá slunce pomalinku a mraky jedou taky, jak vidíte. Slunce je hranaté a vychází na východě, zapadá na západě. Totéž dělají mraky, ty taky jedou jenom jedním směrem a to východ-západ. Případně v noci hvězdy, taky východ-západ. Celá obloha se prostě otáčí ve směru východ-západ, nebo všechno, co je na obloze. A to může být důležité pro orientaci. Když většinou na oblohu vidíte, no nevidíte často, často jste pod zemí, ale když jste na povrchu, tak se dá podle slunce orientovat. Navíc se dá podle slunce orientovat i v čase. Už je pomalu, až bude kolmo nad hlavou, tak je poledne, východ, západ slunce a tak dále. Jeden den v Minecraftu trvá 20 minut. Cyklus den plus noc je 20 minut. Den je zhruba 10 minut, 3 minuty, minuta a půl na svítání, minuta a půl na stmívání a zbývajících 7 minut je noc. A průser je v tom, že když je ve světě Minecraftu někde tma, tak se tam začnou zjevovat zlouní nepřátelé, zlé věci. Takže v noci je tma všude, takže se zjevují potom všude v noci zlouní a my bychom s nimi museli bojovat, pokud bychom na ně v noci narazili. Takže předpokládaná chování je postavit si na noc nějaký přístřešek, kam se oni nedostanou. Na přístřešek bych ale ideálně potřeboval dřevo a podobné věci na další z dalších důvodů, takže já zkusím přeplavat na ostrov, kde mají stromy. S
slunce běží a my ztrácíme čas, až přijde noc, tak bychom měli mít připraveno přístřeší. Takže je to takové trošku narychlo. Zatím teda, když plavu, tak si můžeme trošku povysvětlovat, pod vodou je vidět. Mělo by, já, ale ani já nevidím, je tam velká hloubka. Tak ne, nebudem se dívat pod vodou. Jak víme, celý svět se tady skládá z kostek. A ty kostky jdou rozbíjet. Skoro všechny kostky, ze kterých se ten svět skládá, se dají rozbít. A rozbitím kostky, z té kostky ona zmizí a vypadne z ní něco, nějaký následek toho rozbití. Je to často nějaká surovina. Uvidíme za chvíli, aby jsme si to vysvětlili, nebudu tady teoretizovat. Už se blížíme. Čas se to cukne, protože musí dopočítávat zase tu krajinu novou, která se objevuje tím, jak já jdu dopředu, tak vidím stále dál, on musí tam v těch dálkách zase dopočítat to, co vidím. Takže příklad, jdeme, jak je to s těmi surovinami a rozbíjením. Tady je strom, to je jeho kmen a ten je ze dřeva. Já na něho začnu bouchat do té kostky, jak vidíte, jednotlivé kostky se ohraničují, orámovávají, jak na ně najíždím, případně i tráva vám ukáže krychličku kolem sebe. Všechno jsou krychličky. Takže rozbiju tady tu stromovou kostku a vypadla z ní, vidíte, jakoby malá dřevěná kostka. Když ji vemu, tak si všimněte, dole uprostřed je kostka dřevěná. Ta se mi přidala do inventáře mezi věci, které nesu. Je tam 9 pozic, jak vidíte, 3, 6, 9. A do nich se dají umísťovat 9 různých předmětů. Když seberete stejný předmět, já kopu další dřevo. Blik a mám 2 dřeva. Jo, stejné předměty se spojují a zabírají jenom jedno místo. Ale limit je nejčastěji 64. Můžu mít 64 dřev v tom jednom okýnku. Jakmile chci 65, tak už ho musím dát do dalšího okýnka a začít další hromádku 64. Já ten strom dotěžím. Když mu seberete všechen kmen, všechno to dřevo, tak strom začne opadávat. Z těch zelených listů začnou vypadávat sazeničky. Listy jsou totiž taky krychlé a už na mě spadla jedna sazenička. Vidíte, dole mám jednu sazenici. Další věc, získáno ocenění. Stiskem klávesy se dá vyvolat menu s pajdulákem, který sleduje vaši kurzorovou šipku. A kde je vidět těch 9 pozic pro rychlý přístup k věcem. A kromě toho je tu ještě 3x9, 27 dalších pozic, které odpovídají, jakože to jsou věci, které nosím po kapsách. Nemám je rychle přístupné, když bych je potřeboval, tak je musím odsud vzít a umístit do toho řádku, kde je těch 9 rychle přístupných a pak s nimi můžu manipulovat. Ale můžu sebou nést 27 ještě dalších věcí, ke kterým nemám rychlý přístup. A já si myslím, že se stmívá, ne, ještě ne, paranoia. A zpátky tedy. A důležité je tato čtveřice, pětice vlastně i s tímto čtverečku, označená jako výroba. Místo pro výrobu věcí. Můžete tam naskládat různé suroviny v různých kombinacích, záleží kam, jakou surovinu umístíte. A když ho umístíte správně, existují recepty, které popisují, jak to umístit, tak vznikne nějaký nový výrobek. Sežere vám to ty suroviny, zmizí suroviny a vznikne z nich něco. Ku příkladu můžu vzít dubové dřevo, umístit ho tady, mimochodem sazenice dubu teda. A on mi nabídne, že když onoho můžu umístit kdekoliv, ten recept vypadá tak, že prostě jedno dubové dřevo kdekoliv nabídne dubová prkna. A to číslo vždycky udává, že z jednoho toho dřeva získám 4 prkna. Mám 6 dřev, tak když je všechny přeměním na prkna, tak je to 6x4, 24 prken. Klik, klik, klik a mám 24 prken. Dřevo zmizelo a mám prkna. Z prken si pak mohu vyrobit, když umístím 4 prkna, tak mi to nabídne pracovní stůl. Ze 4 prken jeden pracovní stůl. Ten si pořídím, dám si ho do toho řádku pro rychlý přístup. Sazeničku nebudu potřebovat rychle. A
ten stůl si vyberu, jak vidíte, jezdí tam čtvereček, kterým se dají vybírat pomocí kolečka myši, s čím chcete pracovat. Teď nemám nic, teď mám ruku a teď mám ten stolík v ruce, pracovní stůl. Rychlá volba je ještě číslice 1, 2, 3, 4 až 9. S tisknutím vlastně se rychle volíte ten předmět. Takže já položím ten stůl tady. Jakoby vlezu do něj. A tady je zase výrobní matice. Ale tahle je větší, ta je 3x3. Tady ta moje osobní, kterou mám vždycky sebou, protože to je osobní menu toho pajduláčka, který jste vy. Tak ta má jenom 2x2, ale tady v tom... Pardon? Už je prostor pro 3x3. Některé recepty totiž vyžadují více surovin na více polích a zabírají více než 2x2 místa. Takže na výrobu takových věcí potřebujete tento pracovní stůl. Pong mu budu říkat pravděpodobně. No a co bychom si tak jakože vyrobili? Tak mám dřevo, když umístíte dva prkna nad sebe, tak jsou z toho 4 tyčky. Já si jich vyrobím řekněme 12 tyček. A když máte tyčky, tak ty se dají použít jako násada nářadí. Umístím dvě tyčky nad sebe, to je násada, a dřevo nahoru a nabídne mi to dřevěnou lopatu. Tohle je vlastně ta hlavice toho nástroje a rukojeť, nebo jak to nazvat, násada. Vždycky se ty předpisy, ty recepty se snaží dodržovat zásadu, že by to nějak jakoby vizuálně mělo naznačovat samotný ten výsledek. Je to intuitivní postupně, jak přijdete na ten styl a princip, kterým je to tvořené, tak se dají i intuitivně pamatovat věci, nemusíte si dokonale pamatovat, intuitivně si na to vzpomenete. Takže mám jednu dřevěnou lopatku a ještě si pořídím dřevěný krumpáč. Zase logika, rukojedná sada a tři dubová prkna, jakože hlava toho zařízení. Zbytek schovám. Tak a ještě a červánky, jak vidíte na západě, slunce už zapadá. Já tady rozbiju ten stůl jako každou jinou kostku a výsledkem je surovina stolík. Takže ho můžu přenášet, pak si ho jinde zase položím. A jelikož se blíží noc a tady na tom ostrově on je dost velký, tady se objeví v noci, pes. Pesku, ten se v noci bude hemžit potvorama, tak já se vrátím na ten můj malý původní ostrůvek bez stromů a zkusím si tam vybudovat příbytek. Finta je v tom, že na dostatečně malém ostrůvku asi se už moc potvor nevejde, takže pokud se tam nějaké objeví, tak teoreticky se s nimi můžu poprat a i v těchto raných fázích a pak si stavět dům. Ale to uvidíme teda, jestli je má strategie rozumná. Vy, pokud budete hrát nějakou hru, tak pravděpodobně se objevíte na souvislé obrovském území, ne tolik vody, jako to vyšlo mně, jak říkám, náhodný svět, nikdy nevíte, co dostanete. A zkusím zrychlit plavání, jo, zdá se, že trochu ano. Takže tak. Takže pojďme něco postavit. Je tu někdo? Haló, potvory, příšery. Tak, jak vidíte, je noc. Hvězdy ubíhají, tak jak jsem sliboval, z východu na západ. Měsíc vyšel. Tak opět hranatý a ještě tady ten stín je totiž fáze měsíce. Všem fáze hranatého měsíce vypadají takto zvláštně. Nevím, jestli couvá nebo dorůstá. Kdybych předpokládal, že platí stejná poučka, tak couvá, čili ubývá ho, protože to je takové jakože C. Když to by mohlo být i D, co? D by bylo asi z opačné strany. No uvidíme, jestli ho bude příští noc méně. Netuším, jaký má cyklus, jestli těch zhruba 28 dní jako na Zemi, protože nejsme na Zemi. Jsme v Minecraftu. Tak, no ale pojďme tedy něco stavět. Zdá se, že tu žádné příšery nejsou, takže mám štěstí, můžu si v klidu stavět. Vy to štěstí nebudete mít pravděpodobně na velké souši a budete se snažit postavit příbytek. Jenomže vy taky nebudete celý den kecat a vysvětlovat divákům, jak se kostka kostkuje a
základní elementy, takže touhle dobou v noci už budete mít přístřešek postavený. Já ho budu stavět teprve teď, protože jsem ztratil čas vysvětlováním. Takže pojďme ještě k těm kostkám, základy. Jak vidíte, kostky se orámovávají, pokud na ně došáhnu. Když budu příliš daleko, tak na tu kostku už nedošáhnu. Ta už je zrušena, není orámovaná. Teď na ní došáhnu, teď na ní nedošáhnu. A teď na ní došáhnu a teď na ní nedošáhnu. Teď mě vidíte a teď mě nevidíte. Jdu na sever a jdu na jih. Takže kostky, když rozbiju písek, vypadne z něj. Jak vidíte, písek mám v inventáři. Já můžu ty písky trochu tady porozbíjet. 4, 5, 6. To je rozbíjení lopatou. Lopata se hodí na písek. Když to budu rozbíjet rukou, tak to trvá o trošičku déle. Jo, ruka a lopata. Tu a ruka je tu. Ne, není. Tu. No, prostě. Takže když mám písek, můžeme si udělat malý kurz práce s kostkami. Nebo ne, ještě si natěžím hlínu. To je další typ kostky, jak vidíte tady tohleto. Protože hlína se chová trošku jinak než písek. Písek je spíš výjimka. Hlína je pravidlo, takže se nejdřív budeme stavět s hlínou. A teprve pak vám ukážu, v čem se liší písek. Tak jinak tady to je tráva, na kterou taky, když si vyberu, tak se kolem ní udělá, jak vidíte, drátěná kostka a dá se rozbíjet. Z té trávy občas vypadnou semínka, které se hodí potom na pěstování. Mimochodem, já mám sazenici dubu z toho ostrova druhého, takže si tady můžu zasadit svůj strom a už nebudu odkázán tam na ten. Škoda, že když jsem tam ještě byl, tak jsem nepozbíral těch sazenic z toho stromu, který jsem posekal, určitě vypadlo víc, pravděpodobně vypadlo víc. Takže jsem mohl mít hned několik stromů. Ale já už mám jednu sazenici, takže si můžu zasadit jeden strom, až vyroste, tak ho posekat. Z něj vypadne několik sazenic, takže pak zasadím více stromů a dají se množit. Já tady zarovnám ještě celkově tu plochu. Dělám si na svém ostrovku rovné místo, aby se mi dobře stavilo. Vlny tu nejsou, takže můžu jít vlastně až na úroveň vody. Jakmile bych šel pod vodu, tak se mi začne rozlévat, ale můžu jít. Jo, tady jak vidíte, tohle je úroveň vody. Můžu klidně tady ten písek zrušit, skočím do vody, ukážu vám, jak to myslím. Ano, to je to už je vlastně poslední vrstva, na kterou můžu jít. Tak, no a teď k tomu stavění. Vyberu si hliněnou kostku a když ukážete na nějaké místo, ono se vám orámuje, tak stiskem pravého tlačítka myši se dá kostka umístit. Ukážu na tuhle kostku, umístím to zase na ní. Kostka se umístí na tu stranu kostky, na kterou ukáže. Takže když ukážu z boku, tak můžu dát kostku na bok. Tady na ten bok, tady ze spodu. Můžu si vyskočit a pokračovat. Má to ten důsledek, že můžete vlastně stavět jenom tam, kde vidíte. Nemůžete stavět za roh, nemůžete stavět dokonce ani pod sebe, protože když stojím na téhleté kostce, tak se nemám jak podívat na její spodní stranu nikdy. Zase je tady klávesa, která slouží k naklánění, nahýbání se přes okraj. Když ji držím, tak se můžu vlastně podívat teoreticky na strany té kostky, takže můžu stavět po stranách, ale nikdy nemůžu se dostat dolů. Když si pod tu kostku, tak musím stát pod ní vlastně a lepit to nad hlavu. Jakože takhle případně. Ale zase nevidím teď na horní stranu kostky, nemůžu stavět nad ní. Chová se to i tak paradoxně, že když pak kostky odmažete, zrušíte, tak klidně zůstane ve vzduchu cokoliv. Ale jsou tu jisté výjimky. Teď to udělalo bum a zmizela mi lopata. Ty nástroje totiž mají životnost. Já si tu znova postavím ten pracovní stolek, kamkoliv. Vyrobím si novou lopatu, čili dvě tyčky jako násada a nahoru prkna, mám lopatu. A všimněte si, že jakmile s ní poprvé hrábnu, tak se pod ní objeví tenký zelený ukazatel, takový ten teploměr, progress bar.
takový ten teploměr, který ukaz, kterého ubývá, když kopírujete soubory, teda tak ho přibývá, tak tady se objeví a bude ho ubývat. Když teď rozbiju tuto kostku, jo, vidíte blik, a lopata má pod sebou zelený. Já teď budu chvilku kopat tu hlínu a sledujte, jak se ta zelená čárka postupně stahuje. Každé rozbití kostky vám odečte prostě jedno použití a podle toho, jestli je lopata dřevěná, kamenná, železná, tak vydrží různý počet použití. A to byly semínka. Už mám dvě semínka, které jsem říkal, že vypadávají z té trávy občas. Tak a jak jsem rozpovídal ty kostky, a za chvilku zajde měsíc a bude svítat, takže máme za sebou prvních 20 minut v Minecraftu, tady bude svítat. A totiž ještě jsou to rozdíly s pískem, takže když máte hlínu, dělám si schodík, abych mohl ještě výš, a pokusíte se přidělat písek do vzduchu k něčemu, tak písek vždycky spadne. Spadne až dolů, kam na nějakou kostku nejnižší, která tam je nejvyšší, která je pod ním. Tudíž, a funguje to i tak, že spadne dodatečně, takže když já si udělám ještě lepší schody, dám sem písek nahoru, tak jak jsme si říkali, můžete rozbít kostky a oni zůstanou viset. Takhle ano. To je v pohodě. Jo, drží, jak vidíte ve vzduchu, o kouzlo, mocný trik. Stále drží, ale jelikož písek prostě má tendenci padat vždycky nejniž, tak jakmile mu zmizí ta podpora, tak písek spadne. Jo, to je taková zvláštní vlastnost některých druhů těch kostek, že padají. No, slunce nám vyšlo, takže já tu ještě dozbírám matroš, dotěžím to, jak moc půjdu dolů, zatím to nebudu hrotit. A mám dvě možnosti, buď to se můžu zakopat do země, vykopat si jeskyni, když chci udělat příbytek, nebo si ho postavit na povrchu. V elementárním případě, když vás tlačí čas, tak teoreticky si můžete postavit příbytek, který bude vysoký 2x2, abyste se do něj vešli, ta postavička má výšku 1,60 m a jedna kostka jakože metr krát metr se předpokládá. A tudíž dvě kostky jsou výška, do které se vejdete, když je někde prostor na dvě kostky na výšku, tak tam tudy lze jít. A vyskočím na výšku jedné kostky. Na jednu kostku vyskočit lze, na dvě kostky už ne, takže v tomhle světě, který můžete libovolně rozbíjet a tvořit znova, si můžete vytvářet své schody tam, kde potřebujete, tím, že si položíte kostky nebo přisekáte kostky tak, aby vzniklo, jo, schody, které jsou nejvýše jednu kostku vysoké, a pak po nich můžete skákat. A tady teda to je jakože univerzální, teda nouzové obydlí, jak vidíte, prostě taková rakvička 2x2, teda 2x1 na výšku přesně na člověka, tam si můžete vlézt, klik, tady se zavřít a je tma. A zlouni na vás nemůžou. Vy taky nic moc nemůžete, jste tu zavření. Ale v případě nouze tady se dá těch 10 minut, co trvá noc, stát. Dokonce můžete si nechat jedno okno takhle otevřené, které je 1x1, protože zlouni neprojdou takhle malým oknem. Oni jsou všichni větší než 1x1. Dokonce vlastně i tady bych si mohl druhé okno, tady by taky neprošli a byl bych. Akorát by byl problém, pokud by tu přišel zloun, tak někteří umí střílet, takže by na vás tím oknem mohli střílet, případně když bych stál příliš těsně u toho okna, tak by mě tady mohl nějaký zloun kousnout. Tudíž asi bylo lepší to tu zavřít, abych mohl stát daleko od tady toho okna a nebyl zády blízko hned zase k druhému oknu. No, jak nad tím přemýšlím, kvůli těm střílejícím by se vyplatilo to ještě protáhnout dál dozadu, aby člověk mohl v případě, aha, jsem divně pojal. Čeká, to vrátím, aby to bylo vidět. A spíš tady teda se vykopat, abych v případě, že po mně bude střílet, mohl ustoupit, případně někde jít do boku, čili větší domeček. Ale jako nouzovka, jak jsme říkali, 2x1, budíš. Ale pokud máte dost nějakých kostek, tak samozřejmě můžete si udělat bejvák větší. Nezapomeňte, že to musíte asi i zastřešit, tudíž
postavíte na zemi velkou ohradu, pohoda, a pak zjistíte, že musíte celou střechu nad ní ještě vyplnit a zjistíte, že nemáte kostky. Že jo, 6x6 ohrada už vyžaduje 36 kostek na střechu. Takže je třeba opatrně. A tak. Přemýšlím teda ještě a ukážeme si ještě variantu do podzemí. Další varianta, ideálně když najdete někde nějakou stěnu, která je před vámi, vlastně vy můžete kopat do ní. Nemusíte kopat dolů, ale můžete kopat rovně do stěny a vytvořit si tam jeskyni. Já tu takovou stěnu nemám, takže budu kopat stylem vytvářet si schody směrem dolů. Jo, schody 1x1. Jo, tady můžu vyskákat zase, protože jedničkový schod skočím. No a teoreticky zase v noci bych mohl udělat tohle, dát si sem. Takhle bych se tady zavřel, asi abych tu měl jenom okno 1x1 zase, abych viděl trochu ven. A mohl bych pokračovat v noci, představte si, že je noc, nudíte se stejně co v noci, nemůžete ven. Takže bych si tu zvětšil, udělal špeluňku. A tak dále. Tady tento materiál, který se objevil, to je kámen. Na ten se používá krumpáč. Ono to jde rozbíjet i bez nástrojů, ale trvá to velmi dlouho. A řekl bych, že prší podle zvuku. Hle, déšť, seznamte se. Podíváme se na déšť, jak vypadá déšť. Prostě prší. Déšť má, myslím si, že i tu vlastnost, že je během něho tma a můžou se dodat příšery i přes den. Nejsem si jistý, myslím, že nějak tak to je, nebo je to možná tak, že se to děje jenom za bouřky. Když je bouřka, tak je možná větší tma a blesky a je to dostatečně velká tma na to, aby se mohly začít objevovat příšery. Tak, to je tedy pro začátek asi vše. Já si tu zkusím ještě ten ostrůvek trošku, a tady vám ještě ukážu, tohle je štěrk, opět lopatou, a to, co z něj vypadlo, je pazourek. Ten z něj nepadá vždycky, ten padá náhodně, s nějakou pravděpodobností při rozbití štěrku vypadne pazourek. Pazourek se hodí, pazourek si vezmu, a štěrk má stejnou vlastnost jako písek, totiž že padá. O, a zase mi došla lopata. Můžeme si demonstrovat vlastnosti štěrku na nějaké stěně dostatečně vysoké, která tu není. Tady bych ho mohl položit, tady ho dám, blu, spadne dolů. Takže to jsou snad všechny kostky, které tu zatím jsou. Písek, hlína, štěrk a kámen. Tady, jak vidím, tak už kopu pod úroveň vody, kdybych vykopal některou z těch kostek. Což ostatně mohu činit, tak se mi tam vleje voda. Takže to zase zavřu, umístím kostku a voda postupně zmizí. No, následuje tedy srovnání, srovnám ostrůvek úplně do roviny, komplet s vodou, což bude nějakou chvíli trvat, pravděpodobně uvidíte na závěr zrychlený záznam z takového kopání. Kdybychom se už tedy neviděli, tak se mějte. Takže si vyrobím si novou lopatu a tentokrát bude kamenná. Takže ještě tohle zrychlovat nebudu, protože ano, novinka, kamenné věci. Lopata, stejný princip, dvě násady, ale místo dřeva, místo těch prken na hlavici jsem použil kamení. Lopata. Kamenná lopata je jakoby o třídu výš než dřevěná, je to další úroveň, vydrží déle a kope rychleji. Tady, jak vidíte, už mám 64 na jednom štosu a proto už nemůžu další hlínu tam přidat. Mám jednu hlínu 64 a už jsem nazbíral další hlínu, takže z té se mi tvoří dalších 17, už se vytvořilo na jedné hromádce. Takže snad to zrychlování začne někdy teď. Tak a už to jede, už to fičí, já vám to trochu okomentuju.
Takže co vidíme? No, kopu. Jedna lopata za druhou padá, jak vidíte, právě došla lopata, šup, zpátky vyrobit si další lopaty, další dvě dřevěné lopaty vyrobeny. Jedu, kopu, lopaty ubývá, šup a je pryč, další lopata. Jedu, lopaty ubývá, jedu a šup a je pryč, další lopata. Takže následuje výroba ještě dřevěné lopaty, což kdybych si lépe rozmyslel, tak jsem si udělal lopatu kamenou a šetřil bych to dřevo vlastně na rukojeť, na násadu, místo na, aby ho plýtval na ty hlavice dřevěné. Právě jsem objevil uhlí, které ještě na závěr uvidíme. A další lopata opět, ale už mám málo dřeva, takže skončím na tom, že mi dojdou násady. Mohl bych ještě z kamení udělat kamenné lopaty a jet, ale z kamene už nelze udělat násadu. Ta musí být dřevěná. A blížíme se k konci, lopata se tenčí, jak vidíte, dole proužek ubývá. A už je to tady, lopata došla, ještě se podívejte, jak vypadá uhlí. A následuje závěrečný pohled na téměř srovnaný ostrov. Mějte se.